Tak tam... Ty velký nahoru! Ondro! Prosím vás, zapojte tam Ondru. Pozor, puste profesionálního fotografa na plac. Rychle pojďte, dokud tam... Sýr, tady všichni se koukají. Juhu. Ty vole, to je jak někde má... A prosíme rodiče, aby uvolnili místo profesionálnímu fotografovi. Má zkušenosti se svatbama a s pohřbama. Tak ještě usmívat dětka. Olinko, Olinko. Sýr, ještě jednou pořádně a zamávejte, máváme. Jo, to je Adam. Já to Adam vedle Adama. To je malý drbůl. Děti, já vás vítám na Lanžiádě. Vůbec nevím, kolikáté je to roční. Tady, Strejda povídá. Tady. A jste tady, nebudou kiknout. Hele, a jste tady, abyste soutěžili. Soutěžíme pro legraci, pro zábavu a pro radost. Máme tady 5 stanovišť. Na těch stanovištích zvládne to určitě každý. Někdo hůř, někdo líp. A určitě to všichni zvládnete a hlavně cílem je se určitě pobavit, abyste si to užili. A na každém stanovišti budete dělat nějakou disciplínu, nějakou soutěž, nějakou hru. A když tu hru uděláte, tak za to dostanete špunt. Když jste špunti, tak budete sbírat špunty. Tak sbírejte na každém stanovišti ty špunty a na konci na všechno skončí. Tak ty špunty vidíte, takže soutěžte, přijďte si to, sbírejte špunty. A nás musíte rozdělit do 6 skupin. Do 5. Do 5. Takže prosíme nějakého zodpovědného rodiče vždycky, aby založil jednu skupinu. Já si beru jednu. Další rodič. Zuzku poprosíme, Léňu poprosíme. A že samý holky, vy? Tady se nám hlásí jedna dáma. Jo, ježiš. Jo, já to dodělám, určitě, ať jde, to je jedno, my ho chceme jméno. Kolik se mám dětí?